Takže zdravíme, jmenuji Arto a chtěl bych vás jménem GM serveru z týmu přivítat u hry Pocket Rogues, což je, jak už název napovídá, poměrně tradiční roguelike hra a dejme tomu, že na ní není v podstatě nic zajímavého, kromě její ceny, která činí rovné 4 eura, což je cena poměrně malá a za takovou cenu většinou moc dobré hry nebývají, no a my si samozřejmě ukážeme, jestli tato hra právě dokáže i přes takto nízké cenové ohodnocení nějakým způsobem zaujmout a třeba dokáže být i zábavná, protože většina her, co se pohybují v této cenové relaci, jsou poměrně simplistické až nezábavné, většinou jsou to opravdu nějaké odpady, dejme tomu, ale tato hra vypadá jako něco, co by alespoň trochu mohlo nějaké ty fanoušky roguelike žánru zaujmout. Takže my nezačínáme dneska z menu, je to z jednoduchého důvodu a to z toho, že hra jako taková žádné hlavní menu nemá. Vy jakmile hru zapnete, tak se dostanete hnedka do tutoriálu, který vás samozřejmě hnedka jako splníte, hnedka hodí do dungeonu, no a vy když z něho vlastně lídnete, když v něm umřete, tak se dostanete sem, dostanete se tady do této části a to je prakticky, dejme tomu, takové hlavní menu této hry. Takže my zabrousíme samozřejmě nejprve do nastavení, kde se podíváme na to, co hra nabízí z hlediska všelijakých možností. Vidíte, že tady jsou teda klasické věci jako display FPS, potom samostatně sbírat loot, takové ty klasické gameplay věci, kde si každý nastaví to, co je potřeba, což je docela fajn, samozřejmě včetně nějaké té lokalizace. Dále je zde nastavení ovládání, kde tedy si myslím, že je poměrně propracované, můžete si zde nastavit všelijaké věci ke gamepadu, ale samozřejmě hra nabízí i plnou podporu klávesnice, na které asi většina z nás bude tuto hru hrát, protože nepředpokládám, že by si někdo přinesl ovladač do hry za 4 eura. Dále grafické nastavení, kde je také víceméně všechno, co by zde mělo být, i některé ty věci navíc. Ono samozřejmě hra jako taková neoplývá kdo ví jakou grafikou, je to poměrně klasická pixelartová hra, tudíž to, že tady pár těch možností nastavení schází, nikterak nevadí. Důležité je, že zde můžeme si nastavit naše rozlišení a to tak nějak stačí. Pak je zde ještě nastavení kamery a nastavení zvuku, kde trošičku chybí mastery slider, ale dejme tomu. Nastavení jako takové je rozhodně v dobrém stavu a u hry, která stojí 4 eura, by člověk očekával něco daleko horšího. Ale tady si myslím, že je všechno v pořádku, tak jak by mělo být, takže to je rozhodně dobré plus na začátek pro hru, no ale my se samozřejmě půjdeme vrhnout již hlavně do gameplay, který nás asi zajímá úplně nejvíc u takovéto hry. Ještě předtím si můžeme lehce něco říci o těchto symbolech, co zde vidíme. Je to takový ten klasický upgrade systém, který známe ze všemožných her, kdy během našeho dungeonování, našeho procházení dungeonu, my jakýmsi způsobem sbíráme zlaťáky a naším úkolem je samozřejmě dostat se do posledního patra dungeonu. Pokud se nám to nepovede, tak jako je velice běžné v roguelike hře, tak samozřejmě zemřeme. Všechny naše předměty jsou rozprodány, no a ty jsou následně přeměněny na goldy a za ně si pak můžeme kupovat nějaké ty permanentní upgradey, které potom samozřejmě budeme moct využívat v našich dalších ranech. Takže vidíte, že si tady můžeme upgradenout baseku, což pokud bych udělal, tak se zde vlastně objeví jakýsi důl, který nám bude v reálném čase generovat vlastně zlaťáky, takže pokud se do hry budete pravidelně vracet, tak vás hra odmění, což je poměrně fajn. A pak samozřejmě další věci, jako otevření dalších schopností, po případě pasivní zvýšení poškození, či nějaké ty jiné klasy. Měly by to být celkem 4. A jo, samozřejmě plus 5, za kterou budeme hrát my, což je docela dost a myslím si, že to bohatě stačí. Tak, pojďme tedy do dungeonu. Ještě než se do něho vrhneme, tak zde máme vlastně takovou jakousi přípravu, kde si můžeme sebou vzít všelijaké věci. My samozřejmě bohužel ještě nic moc nemáme. Nemáme tedy spíš vůbec nic. To znamená, že si toho až tolik vzít nemůžu. Můžeme si zde akorát vylepšit nějaké ty skill pointy. Myslím si, že to je docela jedno upřímně, vzhledem k tomu, že stejně máme jenom 2 bodíky. I ty samozřejmě budeme v průběhu našeho hraní získávat, jelikož naše postava se bude samozřejmě levelovat. No a můžeme tedy vyskočit hnedka do samotné hry. Tak. A jsme zde. Toto jsou katakomby level 1. Každé patro dungeonu má vlastně ještě 5, dejme tomu, sub podlaží nebo podpodlaží.
Ono v češtině je to trošku krkolomnější a celkově má hra 25 pater, kdy to poslední je samozřejmě finální a když se tam dostaneme, tak splníme hru. Tak, hra se odehrává, nebo hra je prezentována z pohledu ptačí perspektivy. Jak již jsem říkal, je to pixelartová hra, takže z hlediska grafiky nás tady nic úplně nepřekvapí. A co se soubojového systému týče, tak ten je možná na první pohled trošku jednoduchý, nicméně jakmile se do něho vžijete, tak je docela zábavný. Je tady víceméně vždycky na vás velká přesila monster, takže spíše než nějaké strategické boje zde bude převažovat jakési hack and slash z Diablovek, kdy budete opravdu ničit hordy vašich nepřátel a nějakým způsobem se tím zlepšovat. A teďko mi teda úplně to nevyšlo, protože jsem zbytečně začal bojovat s příčerou, která je mnohem silnější než já, což se mi příliš nevyvedlo, bohužel nemám s sebou žádný doplňovací potion, takže mám trošku smůlu a nejspíš tento run velice rychle skončí, přestože teď jsem tam sebral jakýsi buff na zvýšení mé obrany. Vypadly nám tady dokonce nějaké životy, problém je ten, že tady je další level 11 zombík, takže musíme být opatrní. Kromě samozřejmě obyčejného mlácení můžete dělat i silnější útok, který je poměrně více efektivní. Samozřejmě bere vám více staminy, kterou můžete nalézt v tomto místě. A můžete se i blokovat pomocí štítu. Pak samozřejmě u těch dalších klás je to poměrně zajímavější, protože za mága můžete čarovat, za lukostřel se střílet a tak dále. Tohle je prostě ten klasický warrior, takže od něho toho ani víc moc čekat nemůžete. A my se přesouváme do druhého patra. Co je trošku mínus této hry je to, že víceméně vy, co tady děláte, je to, že tady jenom chodíte, zabijíte a rozbíjíte věci, ze kterých dostáváte další předměty, ale nejsou tu žádné takové eventy, jako třeba, že byste narazili na čestku, kterou můžete otevřít, ale pokud ji otevřete, tak vám hrozí to, že vás například prokleje, nebo něco podobného, to tady opravdu nehledejte, nebo alespoň já jsem na to v těch prvních patrech, kterým jsem prošel, úplně nenarazil. Takže a je dost možné, že se hra po čase stane poměrně repetitivní, přestože tady samozřejmě budete mít na výběr z více klas a předpokládám, že si budete dokupovat i nějaké ty další předměty, které vám budou moct pomoci při vašich cestách. Tak tahle věc mi tady trošku chybí, ale opět se to dá omluvit poměrně nízkou cenou, vzhledem ke které se dá hrám lecos odpustit. Samozřejmě pokud by hra stáhla 20 euro, přistupoval by k ní člověk hnedka trošku jinak. Tak my jsme našli díku, která nejsem si jistý, jestli nám k něčemu vůbec bude. No tak jako můžeme ji zkusit, že? A jo, to je v podstatě všechno, co hra nabízí, takže my si tady dáme ještě jeden takový kratší run, ono víceméně, jak jste viděli, to poměrně hnedka u konce ten run, vzhledem k tomu, že hra si opravdu zakládá na tom, na těch permanentních upgradech, které získáváte za ty zlaťáky, tak ty první rany jsou hodně krátké, víceméně bez těch itemů nebo bez těch permanentních upgradeů se de facto nikam nedostanete. Takže to není úplně typická roguelike hra, kterou můžete prakticky dohrát hnedka na první pokus, pokud jste extrémně dobří. Ale tady si opravdu myslím, že je to téměř nemožné. Určitě by to nějak šlo, ale je to rozhodně těžší jak v jiných roguelike hrách a opravdu je potřeba tady sbírat ty předměty, sbírat zlaťáky a levelit si svoji postavu tak, abyste pak měli samozřejmě co nejvíce skillů. Což je takový zajímavější přístup k roguelike hře, který jen tak samozřejmě nevidíte. Je to tedy napůl spíše takové i RPGčko, než jenom čistě roguelike hra. Samozřejmě s roguelike hrou to má společného právě permanentní upgrady a to, že když umřete, tak musíte jít zase od začátku. Samozřejmě dungeony jsou náhodně generované, nicméně je to takový mix, dejme tomu no. Ok, můžeme tady ještě sprintovat, můžeme dokonce i dashovat, což můžeme nějakým způsobem využívat, ale myslím si, že to úplně nám nějak extra nepomůže. No a umřeli jsme zase znovu. Takže já myslím, že z gameplay jsme si tak nějak ukázali, ač toho moc nebylo všechno, co hra nabízí. A ono taky vzhledem k tomu, že hra stojí 4 eura, tak by bylo poměrně hloupé dělat na ní 20-minutové video, když je opravdu takto jednoduchá. Takže pojďme se přesunout rovnou k verdiktu, který bude vzhledem k tomu, hlavně právě, jak už to tady opakuju, k té ceně, veskrze pozitivní, protože hra
Myslím si, že dokáže zabavit, dejme tomu třeba na hezkých 8 hodinek, než ji dohrajete. Déle předpokládám, že by u ní nikdo snad nestrávil, ať už kvůli tomu, že tolik obsahu hra nenabízí, nebo kvůli tomu, že by ho hra přestala bavit. Ale za 4 eura je to, myslím si, že ideální herní doba, ten souboj je tu, dejme tomu, svým způsobem zábavný. Určitě u těch dalších klás bude ještě obohaceno nějaké ty další prvky, než jenom o hrubé mlácení a blokování, plus sem tam nějaké to dodžování. Hra dokonce nabízí nějaké ty bosse, kteří jsou náhodní, je jich tady samozřejmě více, nejsou skriptovaní, což je taky fajn. Ty jsme si bohužel neukázali, protože ty bývají většinou na konci těch daných podlaží, kam my jsme se ani nedostali. A ten systém upgradeu je taky určitě fajn. Na rozdíl od ostatních roguelike her si myslím, že tady bude hodně vidět, kolik těch upgradeů máte a hodně vám pomůže, takže pro nějaké ty hráče, co si spíše libují v RPGčkách, si myslím, že tohle bude rozhodně super. No a já tedy hru můžu jenom doporučit, takže ode mě to bude již vše. Já doufám, že se vám video či hra alespoň trochu líbily a pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, po případě komentář s vaším názorem, co si o hře myslíte vy. Také nezapomeňte zakliknout odběr a u něho označit zvoneček, abyste měli informace o nějakých těch dalších videích, co budou na tomto kanále vycházet. No a v neposlední řadě také nezapomeňte čeknout našeho Steam kurátora, kde nejenže vychází recenze na nějaké ty další hry, které vám pomohou se rozhodnout v tom, jestli si je pořídit či nikoliv, ale jsou zde pořádány giveaway na nějaké ty hry zdarma, takže pokud máte o jednu z těchto dvou věcí zájem, určitě se nezapomeňte napojit do naší skupiny Steam kurátora. Ode mě to již bude skutečně vše, uvidíme se u dalších videa a zatím ahoj.